Takže jo, takže tady jsme skončili a teďka teda zpátky na Azory. Let's head for the airport. A za panem Kostou. No rychle, rychle, už jsme to viděli. Tak. A jdeme teda pohovořit s panem Kostou. Tuk, tuk. Mr. Costa? You again? What do you want? Mluvme o obchodě. Let's talk about a trade. Okay, what you got? Tohle. I'm offering this mysterious eel figurine. Now that looks interesting. You've got a deal, mister. Now listen carefully. I don't know exactly where to find it, but the lost dialogue of Plato is in the Ward collection. Got that? I think so. Vartka kolekce. Vartská kolekce, nebo sbírka. Nice doing business with you. Jaká by to mohlo být? You know something, Sophia? I believe Barnett College owns the Ward collection. A jo, co to je? Laboratoř někde v Německu. Kerner! A teď se seznajme s jeho parťákem zvaný doktor Umbermann, který tež bude jeden z hlavních zaporáků této hry, krom Klause Kernera. Takže já se teďka odtiším trošičku, nebo odmlčím, ať... A poslouchejme, co tady budou si špitat ti dva. You fool! You come back to show me this prehistoric knick-knack? Herr Doctor, I believe this knick-knack, as you call it, comes from the lost city. Then we have failed! I see no evidence here of some magical metal plate called orichalcum! Look here, concealed in the base is a small shiny bead. And it glitters like fire, exactly as Plato described. It's my guess we found the treasure we seek. I never guess. We must test. Tak jaké testování na krysách? My God. Oh. Oh, výpadek, totální kolaps. The energy of uranium. Without any radioactivity, and those smug American scientists know nothing. That gives me an idea. Suppose I place the bead inside the statue's open mouth. To je pičo za vibrator. Ty vole. You saw that? Think of trucks powered by these beads. Think of tanks. Jaké beranidlo. Think of airplanes. Use your imagination, Carter. Think big like the Americans. Think of bombs. Bomby. A zpátky na Barnett College. Takže, co je naším úkolem? To nám poví tady tihle ctí dva. To je komická dvojka teda. So why are you dragging me in here? Plato's lost dialogue should be here somewhere. Přesně need some tak. Help? Ne, díky. No thanks, you just get in the way. Fine. I'll meet you in your office. OK. Takže jo, takže pokud jste neposlouchali, tak naším úkolem je tady na Barnett College, respektive na Barnettské univerzitě, budu česky mluvit, na Barnettské univerzitě najít Platův ztracený dialog, který je takzvané Vartské sbírce. Co je kurde Vartská sbírka? No tak, ta se nachází v téhle z té katedře, nebo jak bych to nazval, takže ji půjdeme teda hledat. Takže opět staré dobré místo, kde jsme hrali. Naše intro, které se mi zde líbilo nejvíc. Nechápu, co dělá pisoár na chodbě. To není pisoár, to je... to je také to umyvadlo, jak to stisknete, ono to vystříkuje tu vodu.
Ach jo, co v tom nevidí. Takže jdeme najít teda, takže zkusme nejdřív tu knihovnu, pokud se pamatuju, tak tady by už to... Takže v intru jsem tam nemohl projít dlouho hezky po schodech, to jsem se musel propadnout tady tímhle ctím. No, jinak podíváme se teda, co to je, spadla knihovna. Koukneme se, co to je za kolekce. I believe it's part of the old Dunlop collection. Dunlopská kolekce, takže to ne. Takže tohle je z obliga, takže tohle dámy a paní. Jinak ještě, co za zmínku teď stojí, dámy a paní, je tež to, že tady tahle hra má vždycky všecko tež úplně náhodně rozmístěné, jo? Že třeba teďka, jo, se ten Platu ztracený dialog vyskytuje v té Vardské kolekci, jo, ale nikdy tomu není podruhé na stejném místě, jo. Někde může být třeba tady v té Dunlopské kolekci, nebo ještě v nějaké jinší. Takže jenom tak pro zajímavost, takže podíváme se, že zkusíme ještě trošičku víc nahoru. Třeba tam to bude. A uvidíme co a jak. Tak nahoru může to trvat trošičku díl než nahoru, teda než dolů. Vidí poličky, koukneme se. Looks like textiles from the Shamut collection. Šamutská kolekce. Koukni na velká bedna. The label says unidentified potsherds. Tady by to mohlo být, no ale uvidíme, ale ještě se můžu... Podíváme se úplně nahoru, jo, zatáhnu za tenhle ten totem. The floor isn't slippery enough. It won't move. Tak olej. Well, that doesn't seem to work. Yeah. Tak jo, tak zkusím se teda ještě pojat do toho sklepa. Nebo respektive opatro níž, kde jsme se propadli do té knihovny, ale nedostaneme se tam kvůli té... Kvůli té knihovně, takže budeme tam muset se dostat nějak přes kotelnu. A jak? Úplně jednoduše. Stačí prostě zajít do té kotelny a jít tu na násyp s uhlím. Takže jdem. It's too slippery to walk up. Aha jo, tohle je teďka moc kluzké a tam podláha nahoře na té půdě, nebo co to je, není moc kluzká, tak kurde, vyber si. Tak jo, dámy a paní, takže taková trošičku menší formalitka, zapomněl jsem, omlouvám se, vím, oč se jedná. Pokud se podíváte pořádně na židli, když tady budete, nebo když se na ní prostě podíváte, tak co zjistíme s Indym? An old lecture hall desk, complete with a wad of gum, all that. Přesně tak, pokrytá hromadou žvíkaček, takže stačí, když si jednu seberem. It sure is gooey. Ano, lepí. Lepí to jak prase. Tak. Teď už určitě někteří bystřejší určitě ví, oč mi jde. Že si žvíkačku prostě přilepíme na nohu, jo, a polezeme tam. Řekne to Indy, jo, takže... No, a jdem. What do you know? The gum works. No, ještě aby ne. Takže co je tohle za kolekce? Another cat idol. It looks odd. I believe it's part of the old Ashkenazi collection. Ashkenazská kolekce, tak to tež je z obliga. Tak jo, takže vypadá to, že ta Vardská kolekce bude úplně někde jinde. To bude asi někde v těch vrchních patrech, takže vypadá to, že tam budeme muset vyšplhat, ale jelikož tam ta podlaha, kde jsme předtím by není moc kluzká, tak si musím zajít tady pro něco do svojí kanceláře. Kde jsme se poprali teda s tím Klausem Kernerem. Deja vu. Just stand there. Go find Plato's lost dialogue. OK. Jenom co si zajdu pro maslo tady do chladničky. To je chladnička. Guess I should have cleaned it out. Jo, tak to seber. I guess it's mayonnaise, but it looks like used motor oil. Co to je? Počkej, co to je? Já to chci. Kurde, kde je ten... Jo, on jde. Jo, tak. Sklenice majonézy! Takže teď by to mělo být v pohodě. Takže nahoru. Tak.
a opět hodina tělocviku, opět si pošplháme na provaze. Tak. Takže stačí jenom prostě přilepit tady skrz toto. Glup, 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 glup. A teď by to mělo jít v pohodě. No vida. A ještě jednou. Ještě jednou? I can't pull it any further. Posunu to za žádnou cenu. Tak jo, ale zem nahoru. A tady jsme úplně začínali, dámy a paní, takže co, teďka můžeme konečně otevřít tady to. Kdybychom to chtěli udělat předtím, tak bychom to neotevřeli, takže ti prach. Looks like someone's ashes in here. Fakt? Tak tam do toho hrabni. Feels like there's something loose in here. A key? Klíček! Od čeho? Já vám řeknu od čeho. Od... No, musím nejdřív odtáhnout tu skříň. It won't come any further. Co je tohle za to? I believe it's part of the old Ward collection. A tady to máme, dámy a paní. A pro klíček jsem si zašel z toho důvodu, že tady je zamčená truhlička. Takže normálně strčíme do toho ten klíč. A máme to. Uvnitř je rukopis. Platu ztracený dialog. Mission accomplished. Tak, jdeme za Sophie oznámit tu radostnou novinu. Je to kluk! Jako buk. Tak jdem. No rychle, rychle, rychle. To je pěkná hudba tady k tomu hraje, to ještě se musí uznat. Opět Alas, dámy a paní. Opět zmíním to, že si nepotrpím na krásný soundtrack ve hře, když je to takový jednoduchý jenom. Mám to. No, ty si ho mě pochybovala. Takže ukáž, to nebudeme číst. Kdo chcete, tak si to přečtěte. Jo, já budu jenom otáčet stránky. Jo, stopněte si to potom, když tak, jo. To tady trošičku chyba toho překladu, že to jde přes ty stránky, jo. Jelikož já jsem vyštudovaný polygraf, tak za to bych fakt trhal hlavy. A opět a zas. Jinak tady tenhle ten Platův dialog nám bude potom později k užitku z toho důvodu, když budeme šubrikovat s těmi kameny, co šlohnu strhat, teda aspoň jeden z nich, jo, co šlohnu. Jsou celkem tři, to už mi si můžu říct. A jsou to teda kamen světa, měsíce a slunce. A s tím se bude šubrikovat potom, abychom nějak různě otevírali dveře a tak. Ale o tom až později, až se k tomu někdy dostaneme. Takže klik mimo. Pochopíš časem. Tak. Není to snad jasné. No, it's much too vague. Our only hope is supernatural inspiration. Až tak? Myslíš tím tvého starého přítele Nur Apsala? O tom už teď byla zmínka v prvním partu, dámy a páni? If I can make contact, yes. Where's my spirit guide when I need him? Come on, Sophia, the answer's in the book, not outer space. To už je fakt na opavu. So he got his dates mixed up. Why is that so important? Nemůžeme přece hledat Atlantidu v Atlantiku. We may not find Atlantis in the Atlantic at all. Where then? Ano, to je přesně. Right, má to společno přece s Řeckem, tak proč kurde? You mean 300 miles Atlantiku. Instead of 3000. Kolebka civilizace. Yes, the cradle of civilization. You could be right. He once told me he came from the middle of the world. That's what Mediterranean means. Starý dobrý Nur Apsal. Good old Nur Apsal. I'm starting to like him. Wait, quiet. Už se ozývám. I think I'm getting something. Orichalcum je podivná věc. That Orichalcum sure is spooky stuff. Spooky? Haven't you learned anything?
Among the artifacts that Kerner stole was a small stone disc with a hole in it. I'm sure it was one of the three stones mentioned in Plato's book. And I didn't find it. I bought it from Omar al-Jabbar in Algiers. Proč by nám měl pomoct? Why should he help us? Or was it a lab courtier in Monte Carlo? Kurde tak. Either way, Algiers or Monte Carlo. This much I do know. You'll need all three stones if you want to find Atlantis. To vím. How will I find Trottier and Al-Jabbar? Not so fast. First, I'm going to tell you a fortune. Look into my eyes. Deep into my eyes. Ne, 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 na to zapomeň. Na to zapomeň. I'm not going to hurt you. Ty mě chceš znásilnit. Ne, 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 ne. You are a remarkable man, Dr. Jones. You possess great strength of character. Oh. You are resourceful. Oh. But you're better with your fists than your head. Ooga, ooga. I can see combat and violence along your path to Atlantis. A path too dangerous for me. Tak jo. A teďka, dámy a páni, nastává okamžik, kde si musíme vybrat, jakým stylem budeme hrou procházet a jakým způsobem se dostaneme do Atlantidy. Tady, když zvolíme jednu z těch tří možností, jo, tak pak budeme mít na výběr, jak vlastně tur budeme dělat. Jo? Takže první možnost je, jak já tomu říkám, akce. Jo? Druhá možnost je týmová. Jako týmový průchod hrou. A nebo potom opět zase, že by Indy cestoval sám, akorát s tím rozdílem, že nebude používat svoje pěsti, ale svoji logiku. A já mám v plánu tady tenhle sérii projet všechny tři možnosti. Jo, takže jakmile se dostaneme do Atlantidy za tenhle ten způsob, tak se vrátím v čase tady do tohohle saveu, který právě udělám teď, dámy a páni. Takže to pojmenujeme, pojmenujeme možnosti. Tak. Jo, takže potom, až se dostaneme vždycky do Atlantidy, to vám teda řeknu, kdy se tam dostaneme vždycky, jo, a kdy to bude čas teda vrátit, jo, tak potom zvolíme druhou možnost a až uděláme tuhle možnost, tak se vrátíme zase v čase, abychom udělali tuto. Takže pokud jste si mysleli, že tady tato série bude opravdu krátká, tak jste se kurde spletli. Takže jo, takže si tady projdeme určitě hodně pasáží několika různými způsoby, takže to pro některé může být dosti matoucí, takže se na to teda připravte, jo, takže asi tak. A asi budeme teda dělat tu cestu, kterou nám podle toho, jak jsme se respektive chovali za celou turu. Pokud bychom udělali nějakou jinší alternativu, třeba jak jsme porazili toho Biffa, jo, tak kdybychom ho třeba ukecali, anebo kdybychom prošli tam mezi těma bednama, jo, v tom New Yorku tehdy, jak jsme šli za tou Sofií, tak by nám doporučila třeba tuhle cestu, anebo tuhle cestu, ale jelikož jsme Biffa tehdy přeprali, tak nám doporučila ten akční způsob. Takže si ho zvolím, protože je to za prvé můj nejoblíbenější, za druhé není náročný a za druhé spousta akce, bitky s nacisty. Takže myslím si, že pokud jste sadista, tak je to pro vás jako stvořené. Takže z důvodu toho beru teda první to, co nám teda Sofie doporučila, a pak se vrátím tady k těmhle s těm dvěma dalším způsobům. Takže jdeme. So it'll be rough. That's the way I like it. Good luck. You'll need it. Jo, budu. Tak. Pošlu ti pohled. I'll send you a postcard. So long, Indy. Naschle, Indy. Tak. Takže bez Sofie jsme si zvolili cestu. Tak, a kam teda, dámy a páni? Do Alžíru, pravděpodobně. Takže se tam podíváme. Ale necháme si to na příště, dámy a páni, ten Alžír. Jo, protože už nám to pomalu táhne na hodinku, sice ještě podle Camtasie teda aspoň 10 minut do hodinky, ale myslím si, že jsme to udělali dost, že tam, kde jsem se chtěl dostat za ty dva party, tak jsme se teda dostali. Jo, takže si myslím, že je to teda vhodná chvíle, abychom to ukončili, takže asi takhle. Já se tu s váma teda pro tohle videjko loučím a asi takhle. Takže pokud se vám tady tohle videjko líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like, nebo zanechat komentář, nebo pokud se vám tady tato
tady tohle z toho videjko líbilo až tak hodně, tak klidně můžete dát i odběr. Já budu na 100% určitě rád. Samozřejmě taky děkuji za zhlédnutí. Pokud jste ještě nenavštívili moji Facebook stránku, tak určitě tomu tak učiňte, ale nenutím vás k tomu, je to jenom vaše svobodná vůle. Stejně jako tak vás nenutím se podívat na náš společný kanál s Picardem, na který naleznete odkaz v popisku tohoto videa. Jo, nenutím vás opět k tomu, je to opět vaše svobodná vůle. A jinak, pokud už teda nemáte nic jiného na srdci, tak se mějte zas příště krásně. Mějte se. Tut de la frutte.